Kateřino, Chantal, jak se vám hrálo proti soupeřkám? Byly to pro vás těžké soupeřky? No, tak jasné, že aj pred zápasom sme očakávali, že to bude ťažký duel. A možno aj ťažší, ako sa zdal. A určite nás mrzí, že sme nevyužili šance, ktoré sme mali, ale myslím si, že to bol dobrý zápas a na to, že sme hrali spolu prvýkrát a dotiahli sme to do semifinále, tak to je pekný výsledok. No, tak určitě to jsou dobrý hráčky, obě hrajou toho debla dobře, Pára tam má už nějaký ty Grand Slam z junioru, Kruníč znám taky, prostě hrajou dobře debla, tak jsem čekala, že to bude těžký, ale na tom kurtě to nevypadalo tak těžký, potom jsme udělali trošku pár chyb sami, si myslím, že ty, kdyby jsme neudělali, tak to mohlo i dopadnout naopak, ale tak, jak říká Chantal, hráli jsme spolu poprvé a myslím si, že to byl dobrý výsledek a že to byl i dobrý tenis. A když se spolu hráli poprvé, sehráli jste se, měli jste problém, nebo probíhali tam nějaký přípravy, aspoň že jste si řekli, jaké jsou soupeřky, jak hráli? Tak ty naše přípravy byly, no, tak uvidíme, co z toho bude. A pak během zápasu jsme tak rozhodně jako přizpůsobovali tu hru proti hráčkám a snažili jsme se najít nějakou taktiku, ale že bychom si jako sedli před zápasem a domali hlavu nad tím, co budeme hrát, tak to ne. Ne, já souhlasím. Souhlasím. A budete spolu ještě někdy hrát debla? No tak určitě na nějakém turnaji, kde budeme rovnako přihlášené, tak si ještě asi zahráme. Jo, tak nebylo to úplně nejhorší až na ty moje voleje. A jak pokolikáte jste v Olomouci, jak se vám tady u nás líbí? V Olomouci jsem asi po třetí nebo po čtvrtý, jo, tak jako samozřejmě je to nádherný klub, je to tady krásně zorganizovaný, opravdu se tady o nás všichni starají moc hezky, je to nádherný turnaj, je trošku moc těžký s protihráčkama, ne, je to opravdu moc pěkný, je to tady hezky zorganizovaný. Já si myslím to jisté, že je to strašně pěkný turnaj, strašně dobře se mi sem vrací, ale mrzí mě, že se mi to nikdy nedarí. S tím musím souhlasit. Nás mrzí, snad příští rok se zadaří lépe. A co vás ještě čeká? Letos kam vás povedou kroky po tomhle turnaji, třeba v singlech? Všude možně. Teďka zrovna jedu rovnou do Polska na turnaj, pak tady je další turnaj v Česku a pak uvidíme podle přihlášek, odhlášek, kam nás to zavede. No, já se chystám na turnaj do Plzně a potom těž uvidím, jako to kde dopadne. Ještě jak se dnes budete odreagovat? Já sednu do auta a jedu na další turnaj, 6 hodin v autě. Já tu mám naštěstí přátelé, tak asi půjdeme na večeru do města a tak. Tak ať se vám tady líbí a držíme palce a budeme se těšit příští rok. Díky.